Tak jsem tu zase. Dneska z horní části těla. Co budeme potřebovat? Činky, pokud máte dvě váhy, lehčí a silnější, těžší, bylo by to lepší, protože na biceps možná potřebujete těžší váhu, na ramena trošku lehčí, takže je lepší kombinace, já mám bohužel jenom jedny. Každopádně potřebujete vodu, já mám časovač, který nám to bude časovat. Na začátek se protáhneme. Nezapomeňte, že můžete mixovat videa, na YouTube najdete další videa, spodní část těla, břišní svaly, kardio, kettlebell, všechno najdete na YouTube, nebo na Instagramu, nebo na mé webové stránce Zaneta Spurná. Teď si dáme ruce na ramena, protáhneme ramenní klouby, takže tlačíme pěkně, rovné záda, vtáhni bříško. A jdeme kroužit lokty pěkně dozadu, pod se mnou 5, 4, 3, 2. 1, vyměníme, jdeme dopředu, 5, 4, 3, 2, 1, super, lehké na začátek, protřížíme ramena, ruce svakneme, lopatky k sobě, hrudník otevřeme, nádech, výdech zhluboka, 5, 4, jak jdeme dynamické protažení, 2, 1, půjdeme na kolena, ruce dáme pod sebe, chytneme si hlavičku a jdeme na horní část těla. Jdeme pod sebe a s výdechem vytočíme nahoru. Pojď ještě dolů a pěkně loket nahoru, podíváš se za ruku. Pojď se mnou 5, 4, hrudník, ramena, horní část těla, 3, 2, 1, super, vyměníme a jdeme to samé, loket pod hrudník, vytočíš se, jdeme nahoru a pojď ještě opatrně, pojď s výdechem a pokračuj, 5, 4, 3, 2, 1, super, tak, udělejte si prostor, lehneme si na podlahu, poslední protažení pro ramena, rozsah pohybu, pokrčíme nožky, pravý úhel, lehneme si na zem, ruce dáme přes sebe a jdeme otevřít hrudník, uděláme jako hodiny přes hlavu celý kruh, doufám, že máte více prostoru za sebou, prokroužíme pod ještě 5, 4, jmenuje se to cycle lock, pro range of motion, pro rozsah pohybu v rameni, pro lidi, kteří sedí každý den u počítače nebo řidiči, kdy máte ramena vepředu. Super, vyměníme strany, takže lehneme na zem, vyměníme, nožky pokrčíme, pravý úhel, ruce na sebe a jdeš přes hlavu, otevřeš hrudník, jdeš zpátky na dlaň a zase přes hlavu. Super, a pojď ještě 5, pojď se mnou 4, připravíme ramena, klouby, zahřeme na váhu a poslední, super, takže jdeme na to, první, můžeme zůstat na kolenách, vezmeme si činky, vlastní hudbu, bude to 30 vteřin, spravím vlasy, bude to 30 vteřin a 10 vteřin pauza. Takže první cvik bude biceps curl a hammer curl. Dva v jednom. Biceps curl znáte. Zápěstí vytočíte ven, jdete nahoru, zpevněné bříško, rovné záda, jdete zpátky dolů. Hammer curl, zápěstí vevnitř, činky nahoru, činky dolů. Biceps curl, vytočíte nahoru a dolů. Zase činky k sobě, vrys dovnitř a jdete nahoru. Závěsky vidíte, angličtinu mám si pletu. Takže tyto dva cviky budete kombinovat. 30 vteřin, biceps curl, hammer curl, biceps, zápěstí nahoru, vytočíte dovnitř, hammer curl. Všechno pro váš biceps. Takže jdeme na to. 30 vteřin, připrav se, zvol si činky. Trošku těžší, biceps je silný, začínáme biceps curl a pojď. Výdech. Nádech, vydrž, vyměníš, hammer curl. Nejdeš švihem, ramena tlačíš dozadu. Mám lehké činky, takže to je super easy. Jednoduché, pokud máš těžší, tak určitě cítíš. Pojď se mnou, pokračujem. 5 vteřin.
hodně bokem. Vystřídáme. Dáme si kolena na zem, půjdeme kliky, můžete jít celé kliky, můžete jít na kolenou. Pokud jste na kolenou, zpevníme bříško, svakneme zadek, ruce lehce od ramen, 90 stupňů lokty, to znamená, že netlačíte úplně ven, a jdeš nádech dolů, výdech nahoru, nádech, výdech. Kdo chce, může celý klik, push-up, nádech, výdech. Nezapomeňte rovné záda, zpevněné bříško, neprohýbat v bedrech. Takže, nech jsme na to. 5, 4, 3 a můžete kombinovat. Takže pojď, nádech, výdech. Nádech dolů, výdech nahoru, kdykoliv kolena na zem. Je to pouze na vás, podle toho, jak se cítíte. 20 vteřin. Skvělá práce. 10 vteřin. Dneska mi ta síla ubyla. Nějak mi to nejde. Super. Takže, kdo potřebuje doplnit tekutiny, jdeme na další cvik. Zvedneme se nahoru. Půjdeme na triceps. A lehce na zádové svaly. Takže připravíme, jdeme do lehkého předklonu. Je to na vás, jak těžké činky máte. Ramena, ruce pod ramena, lokty nahoru, kickback, to znamená kickback. Takže půjdete nahoru do prodloužení zpátky a dolů. Nahoru lokty, do prodloužení zpátky a dolů, jak zakopávání. Takže jsme připravené. Nezapomeňte celou dobu držet si rovné záda. Neprohýbat, lehce předklonu, pokrčené kolena, zadek dozadu. Připrav se se mnou. Bend over row, kick back, triceps, pod. Nejdi švihem. Máš kontrolu nad činkami. 15 vteřin. Pět. Super. Tak, teď půjdeme na kolena. A ruce nám půjdou od těla. S výdechem nahoru, s nádechem dolů, zpevni bříško, ruce pouze po ramena, a dolů, výdech, nádech, rovné záda, zpevněné bříško, pokračuj, 15 vteřin, brada nahoře, pojď se mnou. Tak a jdeme na poslední. Půjdeme na záda, na podložku, půjdeme chest fly. To znamená, připrav se, na zem, na záda, ruce nad hrudník. Tak a jdeme. S nádechem otevřeme hrudník, lehce lokty na zem, s výdechem zavřeme hrudník. Prsní svaly, trošku biceps a pod pažema. Takže máme zapojený celý tady tenhle úsek od bicepsu přes paže až po prsní sval. Zvednout jsem se nemohla. Takže jdeme na to. Jdeme na poslední cvik prvního kola. 3, 2, 1 a pojď. Skvělá práce, pokračuj. 15 vteřin. Doufám, že máte těžší činky, že cítíte prsní svaly, paže. Super. Doplníme tekutiny a jdeme hned na druhé kolo. Takže druhé kolo. Biceps curl, hammer curl. Takže hudba naplno, už víš, co tě čeká. Pouze sleduj časovač. Začínáme biceps curl, otevři hrudní ramena dozadu a pojď.
nejdi švihem. Skvělá práce. Teď máme ten slavný klik. Takže můžete klik celý na kolenou, je to na vás, můžete střídat. Takže se připrav, zpevni bříško, rovné záda. A jdeš, nádech dolů, výdech nahoru. Nádech, výdech. Kdykoliv vystřídej. Kombinuj. 15 vteřin. Pevný bříško. Poslední vteřiny, pojď. Poslední mi dá zabrat, takže tak mi ty kliky nejdou. Jdeme na to, asi měla víc trénovat. Bend over row, jdeme nahoru. Do předklonu. Dva cviky. 3, 2, 1. Lokty nahoru, prodloužení. Pokrčíš rovně dolů, pojď. Drž rovné záda. Pojď, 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 zvládáme, zvládáme. 10 vteřin. Drž si rovné záda jak pravítko. Tak, doplňte kutiny, co máme dál. Kolena, ruce podél těla s výdechem, ramena nahoru, vtáhni příško. Jdeme na to, pojď. Bez švihu, po ramena, máš kontrolu, ruce ti nepadají dolů. Výdech nahoru, nádech dolů. Brada nahoře. Skvělá práce. Poslední vteřiny. Pojď ještě. Poslední. Jdeme na zdem. Lehneme si na podložku. Připrav se. Chest fly. Otevřeme hrudník. Prsní svaly. 3, 2 a pojď. Nádech dolů, výdech nahoru. Je na tobě, jakou činku, jaké závaží, velikost, číslo zvolíš. Podle toho, jakou máš sílu. S výdechem paže nahoru, zase máš kontrolu nad činkou, nepadá ti ruka dolů. Technika. 3, 2, 1. Super. Takže doplníme tekutiny a jdeme na poslední kolo. Zvládáme rychlovka, rychlé paže. 3, 2, 1, pojď. Biceps curl. Vyměň hammer curl. A znovu a biceps. A hammer curl a pokračuj. Bez švihu. Skvělá práce, pojď se mnou. 10 vteřin. Pak nás čeká push-up, klik. Super. Teď nás čeká ten klik. Je na tobě, jestli půjdeš celý nebo poloviční. Nádech, výdech, připrav se, kolena. 3, 2, 1. Jdeš nádech dolů. Výdech nahoru. Pokračuj. Pořád můžeš. Tento ďábelský cvik je u konce. Takže jdeme dál. Pomaličku se zvedneme nahoru. Bend over row. Takže slávě. Pokrč kolena, zadek dozadu. A triceps. Takže jdeme na to. Loket nahoru. Prodloužení, zpátky pokrč a dolů. A jdeš. Nejdi švihem.
Skvělá práce, pokračuj. Tak, jdeme dál. Kdo potřebuje, dá si vodu. Na kolena, ruce, jdou k úrovní ramen, stejně bříško, pupík vevnitř. S výdechem ruce nahoru. A jdeme. Pomaličku, bez švihu. Poslední vteřiny. Skvělá práce. Kdykoliv odhoď činky a bez činek. Konec. Poslední. Jdeme na záda. Chest fly. Prsní svaly. Paže. Tak, teď máme prostor. Nádech, výdech. S nádechem dolů. Pojď. Nádech. Výdech nahoru. Nádech. Výdech nahoru. Ještě pojď. Pokračuj, už to máme za sebou. Konec, super. Činky stranou. Protáhneme paže a jsme u konce. Pokud je to málo, najdi si další mé video. Ruce za sebe, otevřeš hrudník, propleteš prsty, lehce tlačíš ramena nahoru. Nádech nosem, výdech ústy. Pět, čtyři, tři, cítíš prsní svaly, ramena a paže. Uvolníš tak, jednu ruku přitlačíš, nádech, výdech z hluboka, pořád si drží rovné záda. Netlaž rameno nahoru, drž dole, nádech nosem, výdech ústy. Takže pokud je málo, další video na vás čeká. Spodní část těla, kardio, kettlebell, kombinace je na vás, vyměň. Nádech nosem, výdech ústy. Tu nemám málo času, udělali jste horní část těla, zítra můžete spodní část těla. Nádech nosem, výdech ústy, super. Ruce nahoru, chytni si jednu ruku, vytáhni se z ramena z pasu, nádech nosem. Pět, čtyři, tři, dva, jedna a vyměníš. Vytáhni se z pasu z ramene, pět, čtyři, tři, dva, jedna, super, konec. Děkuji vám, že jste se mnou vydrželi, jakékoliv dotazy, otázky napište mi. Uvidíme se příště.